Tak, dámy a pánové, budeme začínat druhou půli a druhou půli začneme obrovským potleskem, který už je tak spontánní, to snad to není spontánnější. Druhou půli disciplínou, která se jmenuje Open Mic, neboli otevřený mikrofon. Čas od času se vždycky najde jednou za čas někdo, kdo si to chce vlastně vyzkoušet. Jaké to je přijít a zkusit vystoupit na stojáka. A k tomu právě slouží institut Open Micu otevřeného mikrofonu. A dneska to nebude holka, jak by se podle jména Lamušketa mohlo zdát, ale bude to barman Láďa Kos. Přivítejte ho, přichází právě teď. Ahoj, děkuju moc. Je to úžasný. Já děkuju chlapcům, že mi umožnili dalšího open mica. Jsou skvělí, jsou to borci, i když borci vlastně jenom jeden. Ale já jsem třeba nedávno, jak s nima jezdím, není to poprvé dneska, zjistil, jak se vůbec seznámili třeba Dan Čech a Karel Hynek. No, to bylo nějaký jejich první open micy, první jejich stand-upy a bylo to na takovém záchodě, kde měli jenom takovou tu pisoárovou stěnu s tím žlábkem, že jo, jenom. A teď tam stojí ten Dan Čech a ten Karel Hynek. Oba dva mrkají, mlčej. A do toho trapného ticha vždycky má potřebu člověk něco říct, že jo? Tak ten Dan prostě říká na toho Karla. Taky jsi to vždycky tak nervózní, až máš tiky. Hovno, vole, nám tě to cáká. Pak se dozvím třeba, když Lukáš Pavlásek potkal poprvé Miloše Knora, že jo, třeba. Ahoj, já jsem Lukáš, ahoj, já jsem Miloš. A teď ten Miloš, jak se naklonil a on nosí takový ty košilky do zeplí, že jo. Tak mu tady ty chlupy mu tady takhle čnili a Lukáš jediný, na co se zmohl, tak říká, ale víš, proč nemůže být pánský přirozený celý chlupatý? Miloš, že neví. Ty víš, jak bys vypadal? Naposled jsem se s klukama viděl, to je asi 3 týdny v nějakém klubu Fenomen v Praze nebo tak něco a vezli mě tam další 2 moji kamarádi, ne? A teďko, protože jsme byli 3 otcové v autě, tak přišla řeč i třeba na děti a tak a já říkám, no tyhle, ten můj synek, to je úplně v háji, tyhle, ono mu teďko v květnu bude 14 a on už to jako má za sebou, tyhle, to je paráda. Já v jeho věku jsem teprve jako přicházel na to, co to se mnou dělá a když jako se mi poprvé povedlo dosáhnout toho vrcholu, tak jako já byl úplně vyděšený, protože ta informovanost prostě ještě nebyla v tu dobu, neměli internet, neměli mobily, že jo, nebo my jsme neměli mobily, jak jste to dělali, jak jste se dorozumívali, no neměli jsme to prostě, že jo. A oni si dneska vygooglí všechno, takže znají a vědí, že jo. A já když jsem třeba poprvé dosáhl toho vrcholu, tak prostě říkám, Ježišmarja, co to ze mě teče? Jaký teplý pikal, ale jako ustál jsem to dobrý, no, a ačkoliv jsem měl tu tendenci jako ještě stopořený běžet za mámou, mami, já jsem si nějakou blížil. Pak jsem zjistil teda, že je to úžasný, že jsem si neublížil. Jo, ale furt jsem onanoval o 3 roky díl než ten můj kluk, ty vodo, já to přišel až 17 třeba, že jo. Ale tak jako na druhou stranu ty holky taky nebyly tak informovaný, že jako měli to stejně, byli na stejný startovní čáře, že jo. A jako když jsem tam pak teda, už jsem byl teda ten zkušenější, už jsem to měl taky za sebou v těch 17, tak jsem tam nějakou holku měl rozdělanou za kulturákem v Polepech. Byla obnažená už a pak jako se cuklo jako, že ne, že nejsem ten pravej, byla taky pana ještě, že jo, nebo něco a že teda ne, ale říkám, tak pojď ta paňáka. A ne, tak já ti to udělám aspoň rukou. Tak mě ho takhle chytla a začala dělat takhle, že jo. Ale jako říkám, informovanost nebyla, dneska ty děcka jsou prostě na tom líp a jsou někde dál než my tenkrát, že jo, to je úžasné. Jedeme tím autem za klukama do toho Fenomén klubu a prostě teďko různý témata, že jo, a hele, když jsme u těch počátků a jak to člověk zjišťoval a vůbec tyhle ty věci, že jo, zkoušel jsi ho vykouřit někdy sám sobě. Říkám, hele, já ne, já opravdu ne. A kámoš se chytil a říká, ty vole, já to zkoušel, fuj, ty jsi dobytek, ty vole, ty jsi normálně hnusoděj, ty vole. Víte, je to zvrácený, ty vole, a povedlo se ti to?
jsem Marilyn Manson, který má tady ty 2 poslední žebra vyoperovaný, aby mu to šlo, že jo. No ale znal jsem jednoho a tomu se to povedlo. A jo, dobrý. No ne, on si přitom zlomil vásek. Teď se to vím, ona ho našla matka po 5 hodinách až. A on byl ještě furt v takový tý prapodivný poloze, že jo, stůle. A ještě furt mu visely koule od huby. Prostě ten, my říkáme, ty vole, fuj, to je nechutný, ty vole, pojďte se bavit o něčem jiném. Vzpomínáš, jak jsme tenkrát, ty vole, dělali kulisáky u filmů? No to bylo úžasný, to byly zážitky. Když jsme někde byli týden, že jo, cizí prostředí, někde na hradě třeba, nebo tak, natáčelo se paráda. Ty vole, pamatuješ, jak jsme narazili na ten kompars těch jeptišek, ty vole. Vedle byli ubytovaní v tom velkém baráku, no to bylo mejdlo, ty vole, my jsme tam naběhli, ty vole, do Sodoma, Gomora, to bylo úžasný. Akorát ráno bylo hustý, no, když jsme zjistili, že to kompars nebyl, že? Ale ty vole, mně bylo právě divný, že všichni mají ty dready v podpaždí, že jo? Ale tam byl, ten kamarád jeden říká, ale tam byla jedna, ty vole, já jsem se jí tak bál, ty vole, ona měla tak velkýho poštěváka, že jsem se lek. Cože, jak jako to nechápu, to může být hezký, ne? Já říkám, nebo on říká, no hele, ty vole, to bylo tak obrovský, že já jsem fakt jako nemohl, protože ty vole, další stádium přeci chlap s volným pérem, to není možný. Tak jako z toho sešlo, víš. Ne, ale každá z nich pak jako ocenila jako hlavně toho kamaráda, ne? Protože on je opravdu vybavený a to je opravdu labutí krk s kynutým knedlíkem na konci. Tak já se tím vždycky nedivím, že jako jsou z toho odvaření. Já zase mám třeba problém s tím, jako, že bychom, když teda už takovýhle mejdan, prostě barák plný ženských a my tam prostě 6 chlapů, že jo. Já třeba mám zase problém, třeba ženský, 2 najednou mi nevadí, samozřejmě. Ale 2 chlapy, že bychom měli jít na jednu ženskou, jako já to neumím, já to mám jinak. Jako nejde o tom, že bych na něj žádlil nebo něco, mě jde spíš o ty takový trapný situace, ne, že... Tak dobře, tak já jsem vepředu, on je vzadu nebo opačně, to je jedno. A jako občas se jako střetnem pohledem. Tak co? Dobrý, jo, on je dobrý. Jak ti to jde? Jako, tak se na sebe jako chvilkama usměje. Já si nedovedu představit právě tyhle ty situace, ne? Jinak jako asi bych neměl problém, kdybych ho neviděl. Jako, ne? Ale věřím proto, jako, že pro tu ženskou to může být odvar, no, to je úžasný. Každopádně. No ne, hele, jak jsme jeli tím autem do toho Fenomen klubu, tak pak mi říká ten kamarád, hele, tak ať to dneska dáš, a ať nejseš nudný jako posledně. Já říkám, cože? Ty vole, posledně jsi byl tak nudnej, ty vole. Ta moje stará byla tak unuděná, že mi ani večer nedala, ty vole, tak se polepšit. Ale já vám moc děkuju. Jak zpívá, když je tady proběhly takové věci jako masturbace a takovéhle ty záležitosti, že jo. Je kapela, která se opravdu jmenuje Masturbace. A věřte tomu, že je to pravda. Název jejího alba, Teplo rodinného krbu, vychází z pochvy. A tak to prostě je. Ale já vám děkuju, přijdou ještě profíci po mně, já jsem Vláďa Klos, jestli jsem vás pobavil, díky moc. Tak, to byl Vláďa, my budeme pokračovat dál.